Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u 10. a rovněž i finálního partu na hru Bad North Jotun Edition. Ok, a před sobou ještě máme jeden malilinkatý ostrůvek s názvem Valon. To je jenom taková finální zkouška, ok, takový test run před Final Standem, na který se vůbec netěším, ale jdeme na to. Ok, takže je to plochý, což je docela na hovno. Proti nám tu budou pezenti, štítonoši, lučišníci a ti vrhači seker. Aha. Jo, něco mi říkal, že tady ta formace bude vyhovovat, nebo spíš tady ta souprava. A prostě tady to seskupení tady těch lidí. Whatever. OK. Right. První vlna pezenti. Není problém, pár lučišníků a je to. I když tady hleček je víc jak pár, že... Já to jedno. Alright. Další tu máme pezenty a pár štítonošů. OK, got it. Tak tady hleč to uděláme takhle. Tadyhle je hodně lučišníků, se postavili tady ti se budou snažit skočit po nejvíc hráčů a o zbytek se postarají pikemeni a začít zdrát. Easy. Olaf. Ok, tadyhle jsou lučišníci. Aha. No, ti by je měli schodit hnedka. Že? No, lepší by bylo, aby je schodil z jedný strany. A, dobrý. Perfektní. Dobrý. What the? Tak se tomu vyhli? Explain, please. Can I have an explanation, please? Pojď ještě dva. Dobrý. OK. A začít zdrat. A nebo taky ne. Tak fajn. A já samozřejmě, že jedu ještě ze zadu. Trošku backdoor. A jenom pezenti, žádní štítonoši, lučišníci, nic. Tak fajn. Hey, that's fine by me. OK, ještě tu druhou loď. Please, boss. Oh. Fuck. OK, tady je docela dost. A tady lučišníků. Tak hej, myslím. Tak fajn. Vy. Deal. Vy. Sam. Šnel. Tak dělej. Dobrý. OK, já tady len si podívej. A i když. Radši ne. Ale je trošku rozáděj. Ano. Ty vole, ono to vyšlo. Ale to ještě do zádej. A dobře děj. Fuck. Okej, vlastně dokázal někoho škrábnout. Zajímavý. Skutku zajímavý. Okej. Pojďte, ty ráte, jsou to sračky. Čár! Dobrý, někoho nesejmuli. Rád vidím. Já byl. Shit, bylo to kovno. Já si
věci, na které se jim mohli hnedka, takže... žádný problém. OK. 10 mincí. Woohoo. A je to tady. Final stand. Víte co? Já myslím, že tady ta souprava, jak mám tady, mě docela vyhovuje. Default tady je na max, tady on tady je taky na max. Potom tu máme kohože? Mortona? No, ne, Merlin to byl. Ne, já vezmu Mortona, ten už má odemčený tady Lenstock, že... Jo. Welcome aboard, brado. Další je teda... Ne, hovno, tady Lenstock jsem si chtěl vzít. Počkat, ještě se kouknu na terén. Hnedka z toho vyjedu a upgradenu si zbytek. Ty vole, doufám, že to půjde. Že to neřekne. Jo, tak ty jsi chtěl ještě něco upravit. Ale rovno, kamaráde. No, je tu docela dost vyvýšených míst. Jako, ej, ne, že ne. Ale... jo. Je tu jenom jedno místo, který by se, teda kde by se, nebo... takhle, jsou tu dvě místa, kde by se dobře dal využít ten ambush. A víte co, já si vezmu ovina a seru na to. A jo, třeba to i využiju. OK, kohože dál? Jednou lučišníka, jo, to jsem říkal. OK, takže ovin, ty jdeš se mnou. Ty už máš, ty už máš. No, ten to nemá upgradenutý to kladivo. Počkej, kdo je to? Tady je lučišník. A, tady ten. Dobře, dobře, dobře. Tak tomu dám. Co je tohle? No, to je na hovno. OK, to bude docela zbytečný. A může zavolat dva extra vojáky. Á, na to už seru. Zbytek dám do. Je to už jenom mezi Mortonem a Ovinem, ho? A OK, tak to dám ještě do tohohle. Mám ještě seru a to už nemůžu koupit nic. Fuck me. Jako jo, mohl bych to líp naplánovat, kdybych věděl, že tady je last stand, abych měl víc mincí z toho... divda. Ale co, na to už seru. OK. Merline, tebe bohužel nepotřebuju, beru Mortona. Alright, mám tady svůj ultimátní dream team, tak mě kurva nesklamte. Prezenti. Štítonoši, berzerkři, vrhači, seker, big chungusové, balisty, všechno tady máme. A všechno mi chce natrhnout prdel. Co druzí lučištěci, když se... holy shit, takovou se jim uli. Holy fuck, okej, už... mí lučišníci tady zatím dělají absolutní hovno. Tak, fajn. Teďko ultimátní čár! Fuck! Nezabilo je to. Dělej, dělej! OK, tady jen to byl... dosti slabý start. Ne. Ne. Přece, hej, nechtěl bysme, aby to skončilo takhle. Kdybylně, ne? By mi u toho chcípla polovina mých komandantů a všeho. OK, takže... vy všichni si zatím chillujte tadyhle hezky vzadu, OK? OK. I když ty běž trošku blíž sem.
Doufám, že s těma skurvenýma balistama nedokážou prostřelit skály. Ač, hej, to by bylo docela na hovno, ne? Fajn, fajn. Ještě kousek. Alright, teďko. První jednotka štítonoši. Druhá jednotka pikemeni. Charge! OK, teďko rychle. Lučišníci, na svá místa. Ty se jdi taky vyhýlovat. Oh fuck, jdou z dvou stran. Holy shit, to je docela dlouhá cesta. Mohl bych to spíš udělat trošku takhle. Nebo taky ne. Dobrý. Nestihli je škrabnout. Oh fuck. OK, takže... A dobří prdele. Tohle se je náročný na můj mozek. Teďko tady jdou pak full Alexander Velký. Dobrý. Nikde žádný balisty. To rád vidím. Akorát tady hlenc. Vidím štítonoše Fedbank. Jo, tak ty jdi sem. Vej se pohout, budete muset poklet tady hlenc těm. Nice, a vyšlo to. Tak to je dobrý. Tak to nás kurva vidím. Oh fuck, ale tady hlenc toho rozhodopadně rád nevidím. Zabraně jim pikemeni. Tady hlen z té lodi, co je vpravo. Teďka je vpravo. Proč tady vůbec nic štítonoši? Zatím akorát schytali pár ran od balist. Jinak nic. Opa, další balista. Tam si prdele. Lej. Jenom jedna. Prdeli, to je prdeli. Tak pojď. A heal. Všichni zatím jsou plní. A je dobrý. Tak když, teďko když nad tím tak uvažu. A vy taky vycház kolína. Tohle trilens to jsou. U mě posadí další lučišníci. Dobrý. A for fuck's sake. Jo, trilens ještě byl lučišníci. To. A vy sem. Co nejrychlejc? Oh, fuck me. A ještě nemají nabitej charge, nevprdeli. Blbý. Ale co? S nějakým dumb heal. Nebo? OK, pikemeni, sem. A vy sem. Vy, heal. Ne. Dobrý, já jsem to takový idioti, že nedokázali sejmout ani jedinýho pikemana. To rád vidím. Rád kurva vidím. Kluku mají nabitej charge. A pak. OK, změna plánu. Vy, sem. Vy... Shit. OK, vy jděte sem. Fuck. Rychle.
To už? Tohle je ta obávaná finální vlna? Oh fuck, ok, tady len se je docela terrifying. A o to už se nějak postarám. A tím samozřejmě myslím, že se o to postará. Ok, vy sem. Vystřelujete sem. Vystřelujete sem. A vystřelujete ani hovno. Jo. To jsem si vážně myslel, že tady se bude nějaká extra těžká vlna, kdo ví, jak tady dostanu přes držku. Tohle byla jedna z těch nejlehčích vln. Až na ten zádrhel ze začátku, to je vážně dobře. Možná, že za to může to, že jsem měl všechny čtyři jednotky. Jo, tím to asi bude, ale... Wow. Vážně, pamatoval jsem si to kurevsky těžší. A to jsem vám ani... To vlastně jediná abilita, kterou jsem tady nepoužil. Je ten seskok. Ty krávo. Jo, tak tady to je vážně něco. Ale hraju k tomu vážně pěkně, ne že ne? No což, všechno je dobré, musí jednou skončit. Jdeme dál. Wow. Takže, obtížnost normální. Celkově Vikingo zabitů 3210. Vojáků ztraceno 481. Kdybych neutratil jediný zlaťák, tak bych jich měl 474, no i když vlastně musel bych utratit na tu abilitu, která mi přidává 3 mince. Komandantů rekrutováno 10. Komandantů přežito 10. Ostrovů navštíveno 61. Ostrovů úspěšně ubráněno 61. Utečeno z ostrovu 0. Checkpointů zachráněno 2. Checkpointů ztraceno 0. You get nothing! You lose! Good day, sir! Ale jako, abych řekl pravdu, docela bych uvítal, kdyby tam byla nějaká endless vlna, ha? Podle mě by to vážně bylo dobrý. Kurevsky by mě to bavilo. Vidět, kam až dokážu zajít se svýma mastery schopnostma. Ovládat bojiště jako nic. Jenže prostě, ok, vydržel jsem to do Trigonsty a Trigonsty vlny, že by... by si člověk vybral nějakou arénu, kde by na ně najížděli ty Vikingové. A to by zase museli i ty lodě nějak odplouvat. A to myslím, že by nebyl zase takový problém. A že by mezi těma vlnama byla pár sekund pauza, aby si člověk mohl vyhýlovat všechny svý komandanty a takhle. A mohli by do toho připíct i ty berserkry. Hej, podle mě by to bylo kurevsky dobrý. Ne, že by aspoň ti berserkři byli využiti, když už je kurva udělali a potom je strhnuli, protože... Já nevím, asi byli až moc OP nebo tak něco. A jediná, ještě je tu dvě věci, na které jsem si vzpomněl, které mě docela serou. A to, že u těch huskárlů
což jsou ti cápkové, který před chargem hodí ty sekery. Takže mají ty listové štíty, který... Prostě vikingové nebyli moc spojený s Tarihlen s těma. Tarihlen s ty listové štíty začaly používat spíš až potom, co se přidali k Francouzům a zabrali si tu Normandii. By the way, pokud jste to nevěděli, tak Normandie se jmenuje Normandie, protože se tam usídlili Norové. Neboli vikingové. OK? A jo, já vím, že ne všichni Norové byli vikingové, ale prostě držte huby, OK? A potom až začínali používat ty listové štíty a taky mě ještě sere to, že jediný sekery, který tam kurva byly, byly ty, který házeli ti Huskarlové. A protože... Proč mě tady to zrovna sere? Hej, řeknu slovo viking. A jaký všechny stereotypy si na něj dokážete během 5 vteřin vzpomenout? Hm? Schválně. Helma s rohama, buď to kompletně bez ničeho, jenom ve spodárách, anebo obalenej nějakýma těma kožešinama. Sekera, buď to nějaká kurevsky velká oboustranná sekera, nebo sekera se štítem, nebo meč se štítem. A z těch stereotypů jsme měli akorát meč se štítem, žádný kurevský sekery. To je docela škoda, ale co jsem zase rád je to, že tam nebyly ty helmy s rohama, páč. Spoiler alert, ty jsou mýtus. Vikingové neměli helmy s rohama, ale... Hej, aspoň, že tady jen to extrému nezašli, ok? Takže jo, dámy a pánové, tady jen to bude všechno pro tuto sérii ze hry Bad North Jotun Edition. Takže jo, uvidíme se u další série, kde... No, ještě nevím, co bych udělal. Měl jsem v plánu natočit další strategickou hru, kde by se tentokrát hralo i za vikingy, což... Hoho, brada! Já kurecky mám rád vikingy. Takže jo. Uvidíme se prostě u další série, kterou teďko budu natáčet, s tím se mějte a nasrat.